Les je dědictvím po předchozích generacích a díky jeho životodárným funkcím jsme s ním spjati odjakživa. Každý z nás cítí až tajuplnou atmosféru lesa a respekt z ekosystému, který počítá čas ve stovkách let. Na rozdíl od jiných zemí, kde se plocha lesa zmenšuje, u nás rok od roku přibývá. Je to díky tomu, že se o lesy staráme už 300 let. Postupně jsme si vytvářeli pravidla a nyní máme jeden z nejpřísnějších lesních zákonů na světě. Ale ne každá země si váží svého přírodního bohatství. Kvůli ochraně pralesů vznikly v 90. letech dva certifikační systémy. PEFC a FSC. Lesy České republiky mají certifikát PEFC, který je také oblíbený například v Rakousku, Bavorsku a Francii. Certifikáty jsou si podobné. Oba prokazují, že se v lese dobře hospodaří. Dnes díky nim každý pozná, že dřevo, z něhož jsou vyrobené židle, police i domy, pochází z lesa, o který se někdo dobře stará. Dodržuje zákony a je ohleduplný k přírodě. Pro budoucnost našich lesů je důležitý především zákon, protože státní správa hlídá jeho dodržování bez ohledu na konkrétní certifikát.